Ondro, gratulujeme moc k individuální ceně pro nejlepšího střelce. Klapl tenhle turnaj tedy podle představ? Určitě podle představ to klaplo na 100%. Spoluhráčům určitě také patří dík, protože bez jejich asistencí a toho servisu, jak se říká, by to taky nešlo. Jo, určitě ty na to mají největší zásluhu. A jinak hodnocení toho, kam až vás ty tvoje góly dovedly? Tak vůbec jsme nečekali, že budeme takhle jako vysoko, ale jsme za to nesmírně rádi. Díky. Ať se daří dál do další kariéry. Děkuju moc.